Takže čo lidi, dneska mrknem na díl, kde Bart bude hrát Roblox a mezitím bude plánovat i svůj vlastní biznis v Robloxu a jak na něm vydělávat. A mezitím budou ostatní členové rodiny hrát Roblox a nějak se společně zbližovat. Jinak tohle je první díl 34. série, kde má být nový hlas Neda Flanderse, takže jsem na něj zvědavej a uvidíme. Takže jo, jdeme rovno na díl. Modleme se, aby nás při volbě našeho nového papeže provázel sám Duch Svatý. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Do Žebenácky posílá ty papeženče. Ve vlastní krvi, Petrůči. Nepřizvat k volbě papeže ekumenický koncil je papežský psi. To máš. Tahle epizoda je jinak od 14 let. Kdo tě naučil takhle klej? A taky mě dost překvapuje, že má Bart virtuální realitu, že už mu takhle jako dovolí kupovat takový jako dražší věci. Tak fajn. Můžu hrát Masakr střeva? Ne. Masakr 2? Mozkožrouti? Ne. Tak co můžu hrát? Něco hrát musím. Ovšem, že musíš. Líbí se ti tvá Roblox, ale. Ne. Chceš ji přestat hrát? Ne. Bez dva. Přesně to se od videohry čeká. A na to, že má virtuální realitu, tak má takový starý počítač. Svět, kde se učíš pomáhat, sdílet a získáváš virtuální odměny za toleranci diverzity. Je vhodná pro všechny věky, takže nechám hrát i Maggie. Pomůžu ti ji nastavit. Stáhla jsem si pokyny a... koukám, že dávat ti iPad v restauraci, abys zblkla, se vyplatilo. iPad pro mamina, jako co to je? A ta huňatá obočí jsou dvě třešničky na tomhle namakaným dortu. Ajaj, nějak mi blbne nosík. Jo, ten starý počítač blbne pořád. Proč je ta plochá obrazovka tak tlustá? Je v ní mikrovlnka? Za bobabky jsem si koupil Chiro. Co jsou čertu bobabky? To jsou peníze v té hře. Stačí mít kreditku od rodičů a koupíš si brejle, oblečení, paruky a dokonce i dračí náprsenku. Jsi jediný člověk na planetě, co vypadá s Chirem blbě. Zkus ho střelit tomu Joudovi. Prodám ho za jednu bobabku. Bomba! To je divný. Prachy si dostal, ale Chiro ti zůstalo. Zkus ho střelit znova. A znova. Tyjo, to je jako tisknout prachy. To je zřejmě, no, tak proto, že hrajeme na tom starým počítači. A nemáme stejně za***ný kompy v počítačový učebně? Tam jsou ještě starší a horší. Tak na ty chybě zbohatneme. Stačí jenom sehnat bandu šprtů. Šprty máme. A tak je počítačový chyb vůbec nefungují. Žádný takový her nefungují. Absolutně ne. Je zábavná. Taky se přihlásím, abych zjistila, co na ní máš. Nesu ti jahody a banány. Jo, ty máš ráda banány, ale ne jahody. No tak dobře. Počkat, ty mluvíš. Mluvíš malinkatými obrázky. Řekni ještě něco. Nesnášíš brokolici? Proba, poprvé si povídáme. To je úžasné. Mluvím se svým nemluvnětem. Oh, díky, díky, obrazovky. Skindre, výsledky vaší školy se dostaly do novin. Čínský tisk je zneužil jako důkaz úpadku amerického školního systému. Nic nevědí. Všichni jsme pili vodu z olověného potrubí. Jo, tak olovo, za všechno může olovo. Tahle škola je v troskách. A já chci řešení, Seymore. Do pondělí připravíte prezentaci v PowerPointu. Budu ji mít do nedělního večera. Nekazte mi víkend. Zvláštní. Rychlost stahování je 87 megabajtů, platíme si 1,90. Jdu zkontrolovat router. Proč nejste na hodině, žáci? Hrajeme oregonskou stezku a nikoho to nebaví. Ale žádné voli s úplavicí nevidím. Milhousey, co se tady děje? Objevili jsme chybu ve videohře, která jde zpeněžit a Bart je teď kápo nelegálního biznesu. S jahodama nebo nutelou. Tak palačinky? Jak ten Milhousey hnedka vyžvaní? Hledíš do hlavně ostře formulovaného e-mailu tvým rodičům, kterým to ovšem neskončí. Seymore, projdeme se. No,
Potřebuju ještě 9000 kroků. A na toho Dabera, toho skinera novýho si vůbec nemůžu absolutně zvyknout. Fakt ne, je to už nevím, 3 série tam možná je, možná nějak díl, nějak tak. Ale absolutně jsem se ještě nezvyknul. Tnu vám to na rovinu. Tiskneme prachy. No, no, viděl jsem, že má Hubert Spinner od Rolexu. Já vím, že vy sám byste špinavý prachy nikdy nevzal, ale co kdybychom do našeho biznisu zapojili celou školu? Kéž by se o naší škole neříkalo, že je v troskách. Každý vidí Seymoura Skinnera jako zlomenýho budišničemu v laciním kvádru. Ale já vidím zlomenýho budišničemu v laciním kvádru s vizí pro tuhle školu, se kterou se nikdy neměl kuráž podělit. No, já mám vizi. Ne, spíš zoufalou touhu, která by nás mohla zachránit. No, tak se mi svěřte. Když já s ním vidím školu, aha, tak asi zpěv. Herectví zpěv, spíše nevědeckou. Bez testů zbytečných dat, každý bude unikát. Jsem dělaj, pane bože. Akademická srovnání nepřesná jsou, pro tanec hru zpěv nejsou spásou. Když se baseball týmu nedaří, něco jiného se vždy podaří. Stačí jeden slavný absolvent, co proslaví se někde aspoň na moment. Ale parodie na Frozen. Žádné vědátory, konec maškarát, jen prospěl a neprospěl, to bych tu chtěl. Dálkovou školu bych měl Schválně mi napište do komentářů, komu se líbí, že se v těch dílech taky často zpívám. Je třeba už teďka vůbec ne. V těch prvních, když se sem tam jednou zpívalo za čas, tak to bylo fajn, ale jak to teďka rvou víceméně do každého druhého dílu, je to už takový trapný. Souhlasím. Dát všem těm šprtům přístup do počítačové učebny byl super nápad. A toho jsou normálně zvuky z Mária. Co kdybychom řekli, že se tu hraje basket? Skinnere, kdo by řekl, že jste takovej ďábel? Učil jsem se od toho nejlepšího. Nebo mám říct nejhoršího? A jak převádíte ty herní peníze na dolary? Za popapky nakupujem okurky ve hře Zákon zeleniny. Pak je proměníme na pesa, který se dají převést 10:1 u Delty, za který nakoupíme dárkový karty do asijského bystra, který pak darujeme Amnesty International a daňový vratky inkasujeme v dánských korunách. Když si teď konečně můžeme popovídat, tak takhle ty prachy pro prac. Jaké je tvé oblíbené zvíře? Slon? A takový spousta práce, že se to nemůže snad ani vydělat. Léčit slony? Máš mě ráda, ach Maggie. Ne, Marč si pořád v té videohře a já se snažím usušit kalhoty v mikrovlnce. Mám jí nastavit na brambory nebo na popcorn? Umí, Maggie mi řekla, že mě má ráda. Nikdy by mě nenapadlo, že to od ní poprvé uslyším ve videohře pro velký počet hráčů. Na to nikdy nezapomenu. Počkat, ona tu Maggie mluví? Vždycky jsem se jí chtěl zeptat na spoustu věcí. Proč se mi díváš do očí, když kakáš? Díváš, jak jsem tě ztratil v marketu? Jak se tváříš, když hrajeme na schovku? Co otázky? Maggie, srdíčko, kobli a muž? Ale to jsem já. Mám mě ráda. Mám mě ráda. Jedno z mých tří dětí mě miluje. Zatracená Zuška. Podlahy budou odolné vůči žvíkačkám, druháci budou znít jako šestáci a strop bude tak vysoko, že si fantom opery nebude otloukat hlavu od rámy. Simore, kde jste na to pro boha vzal peníze? To mě zajímá, jestli jim to vyjde s těma. Podívejte se, rodičovské příspěvky. Roblox s penězma. A teploměr nikdy nelže. Chtěl jste se mnou mluvit? Oba jsme s tebou chtěli mluvit. Martine, když provozuješ biznis tak jako my, potřebuješ produkt a pak trh a personál, který není plnej špinavých práskačů. Odpusťte! Slyšeli jsme, že si rodičům vyzvonil něco o našem neškodným podnikání. Tak z nějakého mafiánského filmu.
Tak hele, tvoje vysvědčení. Máš na něm samá Ačka. Byla by škoda, kdyby se jim něco stalo. Bože ne! Jste chorý netvor! Dobrá, dobrá! Udržím vaše špinavé tajemství! O, jen neubližujte mým známkám! Skinnere, cítíte to taky? Je to šílený, ale jsme skoro jako... tým. Spolupracujeme, sdílíme zájmy. My jsme víc než tým, jsme kolegové. Chceš si dát nohy ke mně na stůl a společně snít o našich cílech? To mě překvapuje, že do toho Skinner fakt jak s tím Bartem šel, že dělají teďka společný biznis, vydělávají. A tak nějak se s ním Bart podělil a Skinner to hlavně investuje do té školy. Takže oba jsou jakoby nadšený. A nejlepším obchodníkem dne je... Sherry, která prodala 150 duhových čír za 10 bobavek kus. Ještě pár takových dní a koupí si výlet do Honolulu. Novinka. Zmrzlinářský auto. Počkat, pálí po nás se zmrzlinou. Co zmrzlinou? Je to zmrzlinová bouda. Uteč! To ne. Jsme v pasti. Jednorožci, ne. To jsou mý druhý nejoblíbenější kouzelní koně. Se tam zabijou jednorožce má zmrzlinu. Zdá se, že začala válka. Taková hra by mě nebavila. A teď tenhle. Blbá zpráva. Máme konkurenci. Koho? IP adresa toho gengu patří něčemu s názvem... Bezbřehé horizonty. No vida, to je Montessori škola. Mají tady spoustu údržbářů. To nejsou údržbáři, to jsou rodiče studentů. Zaplatí školné a dobrovolničí. Hotová výhra. Dobrý den, řediteli Skinnere. Nazdar, podle dětí, Sandro. Možná o tom nevíte, ale někteří z vašich studentů narušují jistý nezávislý studijní projekt mých žáků. Ráda bych pomohla, ale u nás rozhodují studenti. Takže pokud touží monetizovat chyby v kódu, tak je musím na základě našich hodnot podpořit. Takhle se v progresivních školách říká, trhni si nohou. Nemůžete mi přece říct, že chcete válku. Zlůvko nemůžu, u nás nepoužíváme, to prostě nemůžeme. Jo, řekla. A řídíte to tu vůbec? Ne, jen rozesílám rodičům e-maily, kdy je přesvědčuji, že je to tak správně. A prosím, přijďte na naši tichou aukci. Jeden z rodičů je Drake. Nezaspívá, ale moderovat bude. Oh, to už stačí, Sandro. Oh, to je moc hezká věžička, Aničko. Jo, jo, všechny jsou hezký. Projdeme se. Ukážu vám, co jsem tu vybudovala. Od prvního dne tu všem zvídavým studentům tvrdíme, že mohou uspět, v čem se jim jen zlíbí. Myslíte, že můžete zvítězit proti tak nezlomnému sebevědomí? Jako takové školy pají fakt jako zajímavě, ale ve smyslu jsou absolutně k ničemu. Hele, z té chyby v Bobloxu můžeme profitovat oba. Vy si nechte žužupole a medvědí sluje a my si necháme tučňáčí pláže a houbohrady. No... Sdílení je srdci milá hodnota. Přijímám. Omluvíš nás na moment? Co to k čertu děláš? Co? Musíme se domluvit. Ale s půlkou peněz nebude na otočné jeviště a na postroje na létání. Jak pak chceš hrát andělé v Americe? S těma šílencema nemůžeme válčit. Mají nekonečný sebevědomí. Radši to berte. Nože, soudruzi studenti? Doufám, že si rozumíme. Ano, my vás chápeme. Ale ty pochop, že kdo chce zastřelit krále, musí dobře mířit. To je ze špíny Baltimoru, to znám. Můj táta režíroval 3 díly z té řady v docích. Ta řada byla nudná. A navíc tohle je válka. Furt se s nima můžeme domluvit. Stačí se tam vrátit a... Končíš. Co? Na kšefty s čírama nemáš dost kuráže.
Nemůžete mě vyhodit. Pravda. Vyhození dostávají odstupné. Ty nedostaneš nic. Je to můj kšeft, vás jsem přibral. Taková je hra, synku. Taková je ta videoherní hra. Ti sebevědomí smradi po nás jdou, potřebují nemilosrdného generála. Milhouse, vstyk! Takže teďka se Skinner vrhnul jakoby na to vedení. Historii. A Bart se teďka jako... Veď je a už nikdy nebudeš se dělat Bibiku. A v páté třídě budu mít pěknou třídní. Paní McCartyovou. Vy dobře víte, o kom je řeč. Paní Tanaková. Tady dohodnou. Zasáhnem ty sluníčkáře plnou silou. Kradu princeznám korunky. Pobijem jim jednorožce. Škrtí nám trpaslíky. My jim rozryjeme zahrádky. A teď do ulic, ať se jim jiřine krev vůdců budoucnosti. Pokec o Bloxu. Čau kamarádi, to jsem já, Astrid. A já, Hansle. Čau Astrid. Čau Hansle. Viděla jsi to šílenství ve hře Boblox? Aha, fakt šílený. Springfieldský... Ale je takový YouTube, nebo co? Asi jo. Tak jo, tak začala válka. Všichni jsou tak mrzotí, jsem smutná. Sledujte, co se stalo Springfieldákům v zemi cukrátek. Medvědy mám ráda, ale tenhle je zlý. Joj, fakt je zlý. V medvědech se člověk nevyzná. Snad mě takhle nikdy neroztrhneš. To bych neudělala, Astrid. Online kámošky navždy. Jo, hele, modní přehlídka, modní přehlídky, miluju. Tomu náznovi to v té vestičce náramně sluší. Jau, ten sluníčkář ho ubodal. To lidí se nebodá. Springfieldská parta prohrává. Astrid, proč obluhovaná lízátka jen na Vánoce? Dobrá otázka. Názory pište do komentářů, ale nic rasistického. Pa! A je to. Postavili jsme svůj dům v Bobloxu. Oho, taky si přeju, aby tu byla Líza. Rodino, jste tu už tak dlouho, že ve skutečném světě přerostl trávník. Bart si koupil Lexus a já si musela jít sama na třídní schůzky. Ukázalo se, že se mi ve škole líbí a že budu potřebovat brýle. Víš, co je nového? Maggie tady mluví. Je, Maggie, ty komunikuješ prostřednictvím emotikonů jako starý člověk, který předstírá, že je puberťák. A tati, ty nejsi úvočka. Co by dělal úvočka, když tady můžem pinkat volejbal s mou kebulí? Volejbal humru. Toho by napadlo, že rodina může být nejšťastnější uvnitř videohry. Já jsem v ráji a navíc přitom ve skutečnosti trůním na záchodě. Můj sen o divadle. A zase tady Skinner bude zpívat. Já už tě dvakrát zadíl. Ten čas na mou školu, o které jsem sněl. Masakrujou nás na všech frontách. Dobrý bože, a co naše výnosy? Všechny nám je vzali. Já těm dětem ukážu něco, o čem neměli tušení, že existuje. Realito! Zatracený Skinner. S virtuálníma výdělkama končím. Začnu nakupovat NFTčka. Ale taky mají smysl, že tam jsou auto. Chváli, napište mi do komentářů, kde ho mají, protože tam jsou auto. Co uděláme? To bude asi pár sérií, tak jedu dvě. Teďka nové jí budou mít. Zůžka! Zničil nám komunitní záhonky s wasabi. A míří na počítačovou učebnu. Co je to za pedagoga? Au, au, au. Uhni mi. A koukám, že celá epizoda je čistě jenom o Robloxu. On čem jiným. A na justu dělám. Když jim zničím počítače, tak je porazíme. Zamyslete se. Chystáte se rozbořit školu. Vzali taťkovi prach. A já jsem ten taťka. Co se to děje? Tohle jsme ve škole ještě nezažili. Většinu svýho života se vás snažím dostat do blázince, ale teď to nechci. Tohle nejste vy. Vy nejste blázen. Jste normální, jako kukuřiční lupinky. Ale já chci být něco víc. Nemusíte. Ty lupinky jsou překvapivě celkem dobrý. Když zničíte tu sluníčkářskou školu, tak skončíte. Když jsme byli parťáci, tak mi došlo, že jste... lidská bytost. Ne, nejsem. Ale jste. Nechte toho. Ale já už mám kostýmy na Suzikál. Ten vám není souzený. A co Josh Gad? Josh Gad neexistuje.
a nikdy neexistoval. Ach jo, ovšem, že ne. Možná v tom lze spatřovat lekci. Ten odjíždějící buldozer může symbolizovat nadřazenost bílých. Máš padáka, Sandro. Oh, děkuju. Tak jo, pojedem do Krusty Burgeru. Koupím vám shake a vy mi můžete vyprávět o dalších snech, který se vám nesplnějí. Ne, Bart, už nebudu žít ve fantaziích, protože ve fantaziích se žít nedá. Nerad obtěžuji sousedíčky, ale na verandě se vám kupí denní tisk, tak jsem si řekl, že vás trošku zkontroluju. Halo? Vůbec se mi nelíbí teda ten obink. Absolutně ne. Takže jo, to je konec dílu a doufám, že se vám ten díl líbil. A jestli už možná víte, tak v 25. sérii byl díl s Legem, teďka udělali díl s Robloxem, byl díl i s Minecraftem a už víceméně tam ukázali spoustu různých her. Teďka po tom Robloxu podle mě už nemají v podstatě kam moc šáhnout. Ale jinak jo, v tomhle díle byl nový hlas na Flanderse a myslím, že se vůbec nehodí k tomu. Ještě tak napište do komentářů, co si o tom myslíte. Jinak v této 34. sérii má být v čarodějnickém speciálu anime Death Note a má to být spartizované, takže jsem na to moc zvědavý a uvidíme. Dám to třeba jako příští díl, nebo uvidíme, kde to dáme. Takže jo, u dalšího dílu. Čus!